jako jedno, no dvě dva, tři, podle mě tři dva max. Si vidím správně, okej. Okay. Já, no, kam tam bude strašně moc lidí. On má lepší než já, nevíš. Počkej, já jdu do dveří, Oh my god. To je nejzbraň, to je screenshot rage, jo. Mám big zbraň. Počkej. Du. Když tak vyběhni to ven, nemůžu, jo? Nemůžu! Prosím. Jsem in! Go in! No! Dead! Mám. Vypo, nice, oh my god, tyčka. Loser! Suka, bliak. Aha, dostal WK od jinýho týmu, ten druhej. Full backy. Ale nevím, tak. Tam druhý. 30. Kurva, kam misu, jak zmrt. Já mám 400 mata, nebo 500. Kolik máš koleček? 3. 3? Dej mi. 3. Kurva, oh no, paprčky, double hit, mitra, no way. Full back hit. Ne, lokiačo mi na mě, já full, to jsou double hitiaři. Na 100. Oh my god. Kona, 50. Ok, jdu. 60. Já nemůžu dohnat, jakoby. Já nemůžu dohnat, vole. Lehko mě u mě. To není what the fuck, kámo. Oh shit, full backy. Minus to, knock jeden. Oh my god. Chill. Mám chillin, já už 4 buildy, mám 4 buildy. Bude skákat na to. Oh, get double key! 80. U mě! Má jedno! Oh my god. Kdyby nejlepší to bylo mitrové. Bude video na YouTube. Ale to má pojeme fake, vole. To by se četl na tobě udělal video, kdyby to bylo real, vole. To bude třeba takhle na měsíc, jo? Na asi třeba kérka na 3 měsíce. OK. In my box! 200! Ty jsi nechal ovlivnit, to nám bylo. What the fuck, kámo, co mám s aimem? A! 65! A teď jsou tady další pěti, ne? Oh shit. Nidraj, ale... To je tvůj main skin, kámo. Tak. Co? Krklej, Spark Plug! Já mu ukážu, vole. Dede. Mitro. To je můj skin, ty svině. Full backy. Slaba, slaba svině. Shakeu tě, vidíš až skrz zdi? Máš ballhack? No co? Do, chill. Nice. Popoje medkit v kouně. Krklej. Double key. Full backy. On je nahitovaný od zóny, on má tak 50 white. Jo, dat. Umrde teammate už. Mám papu bandáž, mám full. Bovala. On je v buši. Já vím. Říkám mu, zkusím najebat do buše. A on utíká dál. Utíká. Dostal hlavu to. Tak jen tak. Tak kam jde? Jajks. Furt lepší než Joyce přes celou ruku. Okej. Okay. No, ne. Kámo, vidíš, jo? Ne, jo, ale můžem plavat a tam jsou typci o tom. 180, pane! Můra, máš tam jen? Yeah. Chilluješ. Nemůžu, mě to zrušil. Chilluješ. To máš tě srapeš, ne? 300. Chillin. Edit. To má jedno, dal to. To má ležit si na zápe. Ok, this is hard cringe, kinda. Ničo. Máš tady všechny shieldy na planetě Golden Spass, oh my god. Oh Vaša my god. Já mám jenom 89, chápeš, že bych měl vole pojebanou... Kdybych měl pojebanou... Tu Golden.
Hej, jako před náma jsou dvě dua, já to chápu správně. Jsou na mostu a pak tady v té bejšce, vole. Tady dostal pět. Hej, pojď na ty v tom briku možná, ne? Jo. Oh, zipline. Ano, mere to. Skylar je dead. No. Tak tam jsou pořád. 90! Crackly skoro. Potřebuji help, potřebuji pomoc. Jiro. Kámo, oba jsou na hit, kámo. Zajebě. Jo. Jeden má 22, jde druhý má asi 80. To je asi náš. Oh my god. Ok, chillin. Já myslím, já jsem nejhorší, kámo. Kámo, oni už nebýt jde, do piče hlavně. Počkej. Jsem nejhorší, kámo. Kde jsou? Jde dole. Oh my god, kámo, já nemám rád. Kámo, já dostám prostě dozadu, piči. To mám na sebe. Ok, Dere. Ok. 4-3-0! Yes. Oh. Oh my god. Sorry, pusta. Já jsem nevěděl, že tam není stěna. Čak jsem říkal, ať jsi tam, oh my, čak jsem zval. Víš, co jsi dělal? Come on, sorry brácho, neumím číst myšlenky. Ok, I clutch this for you, bro. Jakoby nemusel bys být dead, kdyby mě nespravoval celou dobu nějaký kokoti do zad, kámo. A mám se ti pomoct. Oh my god. No tak to je hard cringe. Prosím, ať tam nemáš zónu. Nice. Kurva. Oh shit. Kámo, co dělaj? Cringe. Já se opravdu drechle. Až se mě vezmou ten high, tak mě odjebe. Musíš to vyhrát, Busta, ale... Já neprohrávám. Jsi jaké noven. Ty co máš za lud, jebe ti na hlavu? Postrál. Kam, já jsem nepobral žádný break. Kam má hlavně doufám? Oh. Jmena hajde mu ding. Já hlavně doufám, že po něm někdo bude střílet, jako až budou dropovat. Dej mi reboot. Drte. Vylez, kámo. A kurva. Tak se zvědavě, co udělaj. Samozřejmě nikdo nestřílí. Jsem rád, že stream sám. Dostanu hlavu, kámo, ještě. Halo, pomoc, kámo, vyžumpy. Máš high ground, to je ven. Nemáš zónu. Prosím, půlni ke mně, yes! Je na high, když se kdo not high, to je free. Nahoře. Musíš tarpnout na high teďka. Jinak to nebudeš mít. Však mám high. Tady to jenom musíš ale head. No, víš co, hlavně potřebuji, ale briky. To potřebuješ. OK. Jdeme tam to hlavu. Oh
my god. Jsou v hajzlu. Nejsou, ale přes stream jenom já do piče. Haló? Hraju 1v3 do piče. Para. To co je za hráče, kámo? Čili se na mě hýbat ani, chápeš? Kámo, dej mi skar do ruky a jako 1v1v1. Mašallah, oni se ti musí dát ty kily. Pojď, buď na bliky. Oh my god. To je mitro, čum na ní. Oh my god, to je bot! Oh my god. Who's been the fucking best player